Centrální dispečerské pracoviště Praha zahájilo provoz. Cílový stav je, že by z této budovy na Balabence mělo být řízeno 2200 km tratí. Provedeme vás salonkem na Masarykově nádraží. Do dnešních dnů salonek přežil v podstatě v dosti autentickém stavu. A navštívíme chrudimské modeláře. To je idylka, co? Nádhera. No jo, království železnic, to se krásně dívá na to, když se nic neděje, nic se nesrazí, a když se srazí, tak se nic neděje. No právě už to vypovídá z toho názvu, království železnic, no. Ale bohužel reálná železnice je malinko jiná. Naposledy třeba mimořádná událost ve Studence, srážka vlaku a s nákladním automobilem, a právě teď Drážní inspekce dokončila závěrečnou zprávu a z ní se dozvíme, co se přesně odehrálo a jaká jsou doporučení pro českou železnici. Tak se pojďme podívat na první reportáž. Právě jste viděli kompletní průběh tragické mimořádné události z července roku 2015 na železničním přejezdu ve Studence. Následky: 3 mrtví, zraněno 25 osob, strojvedoucí si odnáší následky na celý život. Škoda téměř 157 milionů korun. Ke Studence, jakkoliv je pro mnohé traumatizující událostí, se vracíme proto, že Drážní inspekce dokončila závěrečnou zprávu. Jak bylo jasné téměř bezprostředně po nehodě, tak příčina byla mimo železnici, to znamená na straně účastníka silničního provozu, který nerespektoval výstražná světla, vjel na přejezd v době, kdy to bylo zakázáno, a přispívajícím faktorem bylo, že neprorazil závory a neopustil před vlakem přejezd. Polský řidič, který vjel na přejezd ve výstraze, se u soudu bránil tvrzením, že v Polsku platí jiná pravidla než v České republice, že nejsou důležitá výstražná světla, ale závory, a ty byly zvednuté, proto pokračoval v jízdě. Požádali jsme tedy polské kolegy o vyjádření k tomuto a jednoznačná odpověď, která přišla z Polska, že systém je naprosto shodný jako v České republice, to znamená platí červená světla, zákaz. Vyšetřovací zpráva obsahuje několik doporučení, aby se v budoucnu mimořádná událost typu Studenka neopakovala. Drážní inspekce například zjistila, že byl přejezd v letech 2002 až 2007 modernizován. Byla zvednuta traťová rychlost ze 100 km za hodinu na 160, ovšem nikdo neprovedl analýzu rizik a neodklonil zejména nákladní silniční dopravu. Takže z toho vyplývá první bezpečnostní doporučení Drážní inspekce, že při každé rekonstrukci železničního přejezdu nebo jeho modernizaci, ale i po případě při pravidelných prohlídkách je třeba vždycky posuzovat ten konkrétní přejezd, přehodnotit ta rizika a eventuálně navrhnout nějaká opatření, aby došlo k minimalizaci vlastně vzniku mimořádné události. A další zjištění. Přestože české normy znají takzvané sekvenční sklápění závor, to znamená, že se nejdříve sklopí závory před přejezdem ve směru jízdy a následně až závory za přejezdem, což by mohlo zabránit některým fatálním nehodám, není toto sekvenční sklápění v praxi používáno. My v bezpečnostním doporučení doporučujeme, aby primárně bylo užíváno tohoto sekvenčního sklápění, a pokud už se bude do té normy zasahovat, tak je třeba zvážit i ten vnitřní nátěr závory, který evokuje zákaz, to znamená změnit tu barevnou kombinaci červeno-bílá, popřípadě doplnit o nějaký vhodný nápis, například proraž mě v případě, že
auto, když už poruší nějaký předpis a zůstane tam uvázle, tak aby opravdu urychleně ten přejezd opustilo. Další bezpečnostní doporučení se týkají únikových cest pro strojvedoucí a příprav na krizové situace, přestože strojvedoucí Jan Černý dle drážní inspekce reagoval naprosto ukázkově. Zaznamenal překážku na přejezdu, bleskově aktivoval rychlobrzdu a utíkal ze stanoviště strojvedoucího. Na vše bylo jen pár vteřin a Pendolino zpomalilo ze 160 km za hodinu na 142 km za hodinu. V zásadě s většinou závěrů té zprávy se stotožňujeme, probírali jsme to již i se správou železniční dopravní cesty s drážním úřadem, takže v rezortu je na tom zhruba shoda, možná tam budou některé detaily, ale budeme to řešit tímto směrem. Tragický případ ve Studénce má už ale i konkrétní reakce, a to v podobě represních kroků ze strany Ministerstva dopravy. Zpřísnili jsme zákon, a to už od 20. února tak, aby za první takový přestupek byl zákaz řízení, a to až na půl roku. Do budoucna chceme za tento přestupek, který patří jednoznačně k těm nejzávažnějším, zpřísnit i finanční sankci, tedy pokutu, a to tak, že by to bylo ve správním řízení až 25 000, při způsobení nehody dokonce až 50 a na místě 5 000 bloků. Je tu Express, tedy expresní přehled událostí na železnici. Kdo si nemá rád soukromé dopravce? Na začátku února neznámý člověk nahlásil bombu na palubách vlaku Leo Express a RegioJet, čímž byly způsobeny značné komplikace v dopravě a dlouhá zpoždění až 290 minut. O týden později opět anonym ohlásil uložení výbušnin do několika vlaků společnosti RegioJet a opakovaly se velké problémy. Snažili jsme se, aby ten postup policie byl co nejrychlejší, poskytli jsme jim maximální součinnost, no a pak následně, když ty spoje vlastně už mohly odjet, tak jsme cestující jednak vyhledávali náhradní spojení, jednak jsme se ujišťovali, že nezůstanou někde například přes noc na nádraží z důvodu zpožděného vlaku, a věříme samozřejmě, že celou tu trestnou činnost se podaří policii co nejdříve odhalit. Všechny světové zpravodajské agentury 9. února zaměřily svou pozornost na bavorské město Bad Aibling. Při čelní srážce dvou vlaků na jednokolejce zde totiž zemřelo 11 lidí a zhruba 80 jich bylo zraněno. I když média hovoří o fatálním porušení předpisů ze strany dispečera, který vypnul zabezpečovací zařízení, aby pomohl jednomu z vlaků dohnat zpoždění, policie tyto spekulace odmítá do ukončení vyšetřování komentovat. Rozsáhlý požár v noci 10. února zcela ochromil bohumínské nádraží. Hořelo současně na 3 místech, přičemž klíčový byl požár v technologické místnosti staničního zabezpečovacího zařízení, které bylo fatálně poničeno. Vyšetřovatelé pracují s verzí, že se do technologické místnosti a dalších prostor dostalo po kabelech vysoké napětí. Ta škoda je pro laika možná až nepředstavitelná a pohybujeme se řádově mezi 100 až 200 miliony. A kdy bude Bohumín takový, jaký byl před nehodou, kdy předpokládáme, že do úplně stejné situace dostane za nějaký 3/4 rok až rok práce. A teď něco příjemnějšího. Kdo 14. února cestoval vlakem, prožil úžasného Valentína na kolejích. Ostatně podívejte se. Na závěr Expressu tu máme výherce minulé soutěže o knihu 2 století českého železničního průmyslu, silikonový náramek Pozorvlak a magnetku Pozorvlak. Seznamte se, toto je nové centrální dispečerské pracoviště Praha na pražské Balabence, které zahájilo provoz 1. února tohoto roku. V
podstatě se dá říci, že jde o obdobné pracoviště, jako je řízení letového provozu, akorát, že odsud se řídí vlakový provoz. Výstavba budovy centrálního dispečerského pracoviště v Praze na Balabence začala v dubnu roku 2014, trvala vlastně 2 roky. V tuto chvíli je již stavba ve zkušebním provozu. Jde o 5podlažní objekt, kde ve 3 nejvyšších podlažích se budou nacházet dispečerské sály. Jako první byl dokončen cvičný sál, kde se nový obslužný personál naučí řídit konkrétní tratě, které budou postupně zapojovány do centrálního dispečerského pracoviště v Praze a procvičí si také krizové postupy, které mohou v běžném provozu reálně nastat. Cílový stav je, že by z této budovy na Balabence mělo být řízeno 2200 km tratí, a to nejen koridorových, ale také těch, na kterých je silný provoz, to znamená příměstské dopravy, ale i vybrané regionální tratě. Tady už vidíte, jak bude postupně centrální dispečerské pracoviště Praha v letošním roce přebírat jednotlivé traťové úseky. Zatím zde pracuje velmi málo obslužného personálu, který bude řídit železniční provoz. Daleko více je zde zaměstnanců dodavatelských společností, které dokončují hlavní dispečerský sál a řadu menších sálů. Nové pracoviště řízení železničního provozu v Čechách přijde Správu železniční dopravní cesty na 365 milionů korun. Bude tady v celkovém stavu pracovat několik stovek zaměstnanců, například na konci letošního roku, kdy bychom měli zapojit první tratě. Tady bude pracovat přes 100 dispečerů a 36 operátorů železniční dopravy. 365 milionů korun na výstavbu centrálního dispečerského pracoviště Praha může na první pohled vypadat jako obrovská suma peněz. Tato investice se ale podle Správy železniční dopravní cesty za prvé vyplatí a za druhé prý byla nevyhnutelná. V dnešní době je stále více tratí modernizováno na rychlost 160 km/h a při takovýchto rychlostech a ještě silné intenzitě provozu je už problémem řídit provoz tak, že si výpravčí předávají vlaky mezi jednotlivými stanicemi. Tady je výhoda, že jeden dispečer řídí provoz na uceleném úseku, který může měřit desítky kilometrů až třeba 100 kilometrů a má přehled o tom, co se na celém tom úseku děje a může určovat prioritu spojů a může vše vlastně řídit tak, aby provoz probíhal naprosto plynule a bez jakýchkoliv zádrhelů. Abychom byli korektní, je potřeba přiznat, že se proti centrálnímu řízení provozu občas ozývají výtky. Například, že podobné investice nejsou potřeba a že by vše mělo nejlépe zůstat tak, jak to udělali naši předkové s elektromechanickým zabezpečovacím zařízením. Já si nedovedu představit, že se vrátíme do 50. let nebo do ještě dávnější minulosti, že se vlaky posílaly od stanice ke stanici, od výpravčího k výpravčímu. Já vůbec nechápu, kdo může přijít s takovou taktikou nebo s takovými nápady, že se vrátíme zase o 50 až 100 let zpátky do doby první republiky. To prostě není vůbec možné. Dalším argumentem, který se často objevuje proti centrálnímu řízení, je, že v případě výpadku technologií se zastaví železnice v celé řízené oblasti. Momentálně ta technika šla dopředu, to znamená i ty další tratě, které jsou zapojovány jak do CDP Přerov nebo v současné době do CDP Praha, jsou už zaokruhovány. To znamená, při výpadku komunikace se může použít alternativní komunikace. My tady řešíme něco, co se stane, když, ale podívejte se, jenom včera 3 sebevrazy zastavili dopravu na koridorech. Minulý týden dalších 10 lidí přerušilo dopravu na koridorech. Když to jsou daleko vážnější přerušení dopravy, než když jednou za rok se stane nějaká porucha na centrálním pracovišti, která se samozřejmě dá lokalizovat, dá se omezit a dá se samozřejmě velmi, velmi efektivně řešit. To jsou prostě, znova říkám, to jsou věci, které vymýšlí lidé, kteří bohužel o železnici vůbec nic neví nebo ví hrozně málo. V tuto chvíli práce na výstavbě centrálního dispečerského pracoviště Praha finišují a hotovo by všechny dodavatelské firmy měly ohlásit nejpozději na konci dubna letošního roku. Poté Správa železniční dopravní cesty definitivně převezme nejmodernější dispečerské pracoviště v České republice. Do pořadu Pozor vlak jsme pozvali Matěje Horna, vrchního přednostu největší expozice modelové železnice v České republice pod názvem Království železnic, kterému pokládáme otázku. Co se vám vybaví, když se řekne vlak? Tak vlak je fenomén průmyslové revoluce. Trošku mě mrzí, že v tom 20. století byl vytlačen auty, letadly a raketami.
Nicméně je to podle mě prostředek, který nejenom patří do dnešní doby, ale dokonce se ukazuje, že může přinášet obrovské plusy v integrované dopravě, v regionální dopravě, což je velmi opomíjené téma. My to hodně řešíme, teď jsme koneckonců natáčeli tratě Pardubického kraje a třeba množství přejezdů, které jsou minimálně využívány, jsou velkým problémem pak na rychlost té přepravy a pak samozřejmě ten autobus klikatící se někde po klasické trojkové silnici je pro kolikrát objednatele zajímavějším prostředkem než ten vlak, i přesto, že si myslím, že ten vlak do té integrované dopravy dramaticky patří. No a nemůžu neopomenout i ty naše malé vláčky. Jsem velmi rád, že ti malí kluci a i holčičky se k nám pravidelně vracejí. Velmi mě zaujala tuhle jedna maminka. Ta sem přišla s klučíkem, který byl přesvědčený o tom, že bude strojvedoucí. A odcházel s tím, že bude výpravčí. Takže není to jenom otázka toho, že by kokpit lokomotivy nebo tramvaje nalákal, ale i ty ostatní profese na železnici jsou velmi vítané. Jako obrovské plus vnímám to, že ta návštěvnost nám neustále roste, koneckonců už jsme 10. atrakcí Prahy. Jako velké negativum vnímám, že ta spolupráce těch subjektů, které mají různá muzea, je nízká, protože si myslím, že to téma železnice do našich zemí patří. Je to v podstatě základ průmyslu a myslím si, že s tímhletím dědictvím nenakládáme úplně optimálně. Příjezd prvních vlaků, zvláště tažených parními lokomotivami, byly velkou událostí pro zemi i kraj. Podél prvních tratí se shromáždily davy obyvatel přilehlých vesnic a městeček, kde vedle slavobrán, tisícových davů, oslavných básní zněly i rány hmoždířů. Nejinak tomu bylo před 170 lety v Praze, kam v srpnu roku 1845 dojel první vlak severní státní dráhy, známější jako dráha olomoucko-pražská. Samozřejmě tyto vlaky byly provázeny různými celebritami a nezřídka tam byl i panovník nebo aspoň příslušník panovnického rodu. Zrovna tak tomu bylo i v Praze, kam se zvláštním vlakem v zastoupení císaře Ferdinanda přijel jeho bratr arcivévoda František Karel. Pro dopravu takto významných osob si již tehdy železniční společnosti opatřovaly salonní vozy s luxusním vybavením, nehledě tomu, že již v koncových nádražích, většinou v hlavních městech korunních zemí, byly zřizovány v budovách luxusní salonky k zpříjemnění jízdy těchto celebrit. Stejně tak tomu bylo v Praze. V nové budově nádraží, nyní zvané Masarykovo, byl zbudován prezidentský salonek, který v podstatě přežil do dnešních dnů. Salonek byl součástí hlavní nádražní budovy, která byla postavena v ampírovém slohu a postavil ji známý stavitel drah CK loďmistr Adalbert Lana. Do dnešních dnů salonek přežil v podstatě v dosti autentickém stavu. Ze změn snad je důležité uvést, že na římse krbu přibyla bysta stavitele severní státní dráhy inženýra Jana Pernera. U protější stěny byla instalována socha prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka a i obrazy po stěnách vypovídají o historii z tohoto salonku a nádraží. Z obrazů laskavým okem zhlíží jak císař Ferdinand, tak císař František Josef I. Na dalších obrazech je potom kolejiště původního uspořádání nádraží, příjezd vlaků do nádraží. Jedním ze zajímavých obrazů na stěně je pohled na dráhu z Olomouce do Prahy z ptačí perspektivy. Kdysi byly tyto obrázky velice populární a rozdávaly se snad i při té slavnostní jízdě. Z osob, které prošly tímto salonkem, je třeba na prvním místě uvést oba dva císaře, již jmenované jak Ferdinanda, tak Františka Josefa I. Traduje se, že salonkem prošla i manželka Františka Josefa I. Císařovna Alžběta a další arcivévodové, včetně Ferdinanda d'Este. Z doby existence Československé republiky prošli salonkem střídavě všichni prezidenti.
Ponechme stranou dobu okupace a po druhé světové válce snad ještě prezident Pik a další. Z toho, co zde je původní z doby výstavby budovy, lze snad jmenovat jenom vše to, co je neoddělitelné od zdi. To znamená dveře, strop, krb a snad i zrcadlo na protější stěně. V dnešních dnech je salonek na Masarykově nádraží poněkud ve stínu prezidentského salonku na hlavním nádraží. Přesto i zde probíhá během roku řada zajímavých setkání, ať služebních nebo společenských, většinou vázaných na České dráhy. Jen si vzpomínám, že třeba na podzim minulého roku zde za účasti nejvyšších představitelů Českých drah a České národní banky proběhl slavnostní křest pamětní mince vydané Českou národní bankou u příležitosti 200 let od narození stavitele severní státní dráhy inženýra Jana Bernera. Přátelé, pozvu vás do chrudimského divadla Karla Pipicha, jenom abyste věděli, Karel Pipich se zasadil o místní divadelnictví. No a nepozvu vás na představení, i když vlastně pozvu. A v hlavní roli budou vláčky. Jedná se o akci lidí, kteří si říkají chrudimští modeláři. Tato výstava probíhá jednou za 2 roky v Chrudimi, právě zde v této výstavní síni, která nám je poskytnuta městem. A zde můžeme představit jak klubová kolejiště, tak i soukromé moduly a soukromá kolejiště. Jedná se víceméně o práci 12 členů, kteří ve volných chvílích se věnují stavbě kolejišť. Jsou zde zastoupeny 3 modelové velikosti. Je zde kolejiště ve velikosti H0, základní část má zhruba 30 metrů kolejí. Pak je tady kolejiště velikosti TT, kde je délka kolejí přes 40 metrů. A pak je tady soukromé kolejiště velikosti N, to je vlastně nejmenší modelové měřítko, 1:160 a tam je zhruba 35 metrů kolejí. Lokomotivní park je zde zastoupen výhradně českými lokomotivami. Je zde vidět, jak probíhal provoz na železnici v 70. a 80. letech minulého století, kdy vlastně parní lokomotivy nahrazovaly první dieselové lokomotivy. Na 2 kolejištích, vlastně v těch větších měřících, jsou modely lokomotiv ozvučeny, takže jejich zvuk vlastně přímo připomíná zvuk té lokomotivy jako ve skutečnosti. Je to tady dobrý a vláčky se mi tady líbí, jsou moc hezký. Jaký jsou mašinky? Řeknu, že jsou krásné mašinky. Nejzajímavější jsou tady ozvučené modely, které jsou propracované do nejmenších detailů. Líbí se mi, co tady všechno dokážou chlapi s tím vyrobit a jak si s tím hrajou. Je to zarážka a k té jen řekneme Bangladéš léta páně 2016.
Frčíme, příští zastávka, Juro. Bangladeš, nezastavujeme, máme zpoždění. zpoždění. Ale dříve než skončí dnešní pořad, máme pro vás ještě klasickou soutěž. O co hrajeme? Hrajeme o tyto 3 krásné kilometrické banky. Máme otázky, Juro? Samozřejmě ptáme se na to, kolik kilometrů tratí se bude řídit z centrálního dispečerského pracoviště Praha, až pojede na 100%. A kam mají poslat své správné odpovědi, Lucie? Zasílejte na pozorvlak@azd.cz a Nebo také poštou na adresu AŽD Praha, Žirovnická 3146/2, Praha 10 106 17. a to do 15. března tohoto roku. To je pro dnešek vše, mějte se krásně a železnici zdar! Jo, my frčím. Tak jo, no. A ty řekni, vezmu řízení a... No. Tak jedeš. Jak to bylo, co jsme to říkali na začátku? Jo. Jedeme, příští stanice, Juro. Bangladeš, nezastavujeme, máme zpoždění. Spolu jsme to měli říct. No, tak ještě jednou, krásné 3 kilometrické banky. A Juro, máme otázku? Samozřejmě, ptáme se na to, kolik kilometrů tratí se bude řídit z centrálního dispečerského pracoviště Praha, až pojede na 100%. Kam mají do Prčic. Do Prčic. Tak ještě jednou.